Milí rodiče, při procházce v parku, v lese, pozorováním a udržováním prostoru ve svém okolí se nám otevírá mnoho příležitostí k rozvoji dítěte. Svým vlastním ohleduplným chováním pomáháme dítěti v utváření vlastních dobrých vzorců chování a utváření pozitivního postoje ke svému okolí. Když dovolíte, tentokrát se zaměříme na rozvoj smyslového vnímání a také na učení se zastavit, odpočinout a vnímat krásy kolem sebe. Vydejme se tedy společně do přírody. Děti potřebují téměř neustále vyvíjet aktivitu. Nechme je volně se pohybovat, spontánně kreslit klacíkem do bráta, házet kamínky do kaluže. Když jsou k tomu dobře oblečeny a obuty, nechme je do louže i skočit nebo jí projít. Děti potřebují příležitost poznávat všemi smysly. K tomu je přírodní prostředí přímo ideální. Děti mohou osahávat kůru stromů, zabořit ruce do země, vnímat vůně kolem sebe, ochutnávat plody lesa, sledovat pohyb, barvy i tvary, naslouchat zvukům přírody. Někdy můžeme naopak některý ze smyslů na chvíli upozadit. Třeba tím, že si zavážeme oči a popisujeme, co slyšíme nebo cítíme. Teprve po nás by to mělo zkusit dítě, ale ne přes vůli, protože ho nechceme polekat. Stačí jen zavřít oči a poznávat hmatem či sluchem. To může na dítě působit atraktivně, tajemně nebo dobrodružně, což smyslové vnímání obohatí a do značné míry třeba i posílí. Dítě začne opravdu vnímat a následně i pojmenovávat své pocity a poznatky. Tímto způsobem dítě přirozeně získává zkušenosti s vlastnostmi materiálů a přitom poznává krásy přírody. Jistě je pro nás příjemné a také velmi užitečné někdy jen tak spočinout. Na palouku, na louce, v lese, všude tam, kde je možné si dopřát chvilku opravdového relaxu. Naučme to i své děti, budou to potřebovat. Je to zpravidla obtížnější, než nalákat děti k fyzické aktivitě. Nejlépe se nám to bude dařit po předchozím výrazném energetickém výdeji. Výstupu do kopce, zdolání překážky nebo po jídle. A opět je nejlepší, když dítě vidí i nás, že se nebojíme lehnout si do trávy, být v přímém kontaktu se zemí. Přilákáme ho třeba i tím, že chvíli nebudeme reagovat na jeho otázky a pohyb. Na otázku, co děláš, odpovíme jen: poslouchám trávu, jak roste. Ptáky, jak zpívají. Vítr, jak šustí. Zkus to taky, ale musíš být opravdu potichoučku a ani se nehnout. Tak už pšš. Pokud se nám to povede, bude dítě umět odpočívat, nabírat nové síly a energii, být tiše, vnímat vůně a zvuky přírody. Naučí se poslouchat svoje tělo.